takové to dilema, když nevíte, jestli tam dáte veselou hudbu, aby se nikdo nebál, anebo strašidelnou hudbu, aby se všichni báli. Když teda v mém případě se nikdo bát nebude, ale to už. Dámy a pánové, já vás vítám u svého dalšího videa a dnešní video je takové halloweenské. Vlastně mělo by to být takový paranormální vlog, kde vám řeknu dvě historky, které se mi vážně staly. Akorát, že bude to trošku jinak, než to vypadá. Každopádně dneska je Halloween. Ne, já vám kecám, aby to znělo zajímavě. Jeden po Halloweenu, takže Halloween byl vlastně včera a než tohle video vyjde, tak to už bude, já nevím, už možná i 2 dny po Halloweenu. Takže bychom se na to asi mohli vrhnout, takže přepínáme na temný mód. Teď? A vlastně ta druhá věc, ta se mi stala vícekrát a je taková komičtější, ale ta první věc, ta je taková o něco vážnější. Takže tak. Takže se pustíme do toho prvního paranormálního příběhu, co se mi stal. A vlastně byla 7. dubna 2013 a byla to neděle a já si tu myši pamatuju, protože já jsem si ho ráno potom kontroloval. A kdybyste mi nevěřili, že si nevymýšlím, tak já jsem psal si komentář na stránku paranormalblog.cz a možná, že tam ještě někde leží, já nevím, jestli ta stránka vůbec ještě existuje, já už tam nelezu. Takže vlastně byla ta neděle 7. dubna a já jsem ležel čelem ke zdi a už jsem měl jakože spát, ale nespal jsem. Vlastně já jsem byl zakrytý až skoro jakoby tady po rameno, víte, jak to bych si prostě takhle zakryl, až pocať. A vlastně jsem ležel a najednou jsem se nemohl prostě hýbat. Znáte to, takové to, jak když jste jakoby paralizovaní, znehýmění a vlastně nemůžete nic dělat. Mohl jsem jako hýbat očima a nejsem si jistý, jestli jsem mohl něco říct, anebo ne. Každopádně jsem nemohl hýbat končetinama. A vlastně po nějaké době já jsem cítil, jakoby začal v pokoji foukat. Když okno bylo zavřené, vlastně ta deka prostě se začala zvedat a i když jsem se nemohl hýbat, tak jsem se jí snažil držet, aby mi neulítla. Víte, jak to myslím? No, neulítla nakonec. Každopádně já jsem pak ze strachu zavřel oči, nebo spíš jakoby mrkl. Ne, chvilku jsem je měl zavřené a pak jsem je otevřel a najednou bylo na zdi jakoby modré světlo, jakože byl za mými zády a to světlo dopadalo na zeď. A já se tak strašně bál, že byl za mnou nějaký duch, anebo přízrak, nebo aspoň nějaký zdroj světla neznámý, nebo něco takového. A vlastně chvilku po téhle události jsem si myslel, že mě unesli mimozemšťané nebo něco. Každopádně já jsem tak teda ležel a asi jsem se už mohl hýbat, každopádně jsem se neodvážil hýbat a ležel jsem pořád čelem ke zdi. Po nějaké době jsem vlastně vzal odvahu, nebo jak to říct, a otočil jsem se. A víte co? Žádný duch, žádný přízrak, žádný neznámý zdroj světla, i když teda, no, bylo to světlo zvenku. Prostě to svítilo už denní světlo, nebyla už vůbec noc. Prostě jak jsem otevřel ty oči, tak najednou bylo ráno. Jsem zjistil, že vlastně na tu zeď to dopadlo světlo nebe a slunce zvenku, chápete? Já jsem si říkal, WTF, že byla noc, já jsem zavřel oči a byl den, co? No vlastně já jsem pak už musel rychle vstávat, protože jsme měli do školy. Bylo vlastně pak už pondělí, že jo, 8. dubna 2013. A já se ještě zeptal tety, jestli jí nepřipadalo, jestli jsem se vůbec vyspal nebo něco. Ona řekla, že se vypadal, jako bych se vyspal. Takže já nevím. Já jsem si teda myslel, že mě třeba neunesli mimozemšťané nebo něco a nevymazali mi paměť. Protože vlastně byl ten noc, že jo, a byl den a co se stalo mezi tím, já nevím. Nebo jsem prožil ten čas rychleji, anebo jsem ho prostě přeskočil. Prostě jsem byl takový doktor cestovatel časem, Capaldi. No a prostě to je ono. A vlastně pak to bylo teďka vlastně nedávno, možná nějaký ty 2 měsíce dozadu, to bylo o prázdninách. My máme jeden takový youtuberský chat a tam jeden kámoš poslal článek takový. A ten článek byl vlastně o takové jakoby, ne chorobě,
nevím to popsat, prostě byl o spánkové paralýze. O spánkové paralýze, můžete si to najít na netu. Vlastně to je takový ten stav, kdy se člověk znehybní a protože si tělo myslí, že už spí, i když ještě nespí. Vlastně to je ten stejný mechanismus, který se spustí, abyste se nehýbali během spánku, když máte sny, že jo. A třeba když je někdo náměsíčný, tak vlastně ten mechanismus není spuštěný, nemá zablokované to tělo a chodí po baráku. Takže vlastně, proto jsem se nemohl hýbat, ale byl jsem vzhůru. No právě, že během té spánkové paralýzy můžou lidé mít i halucinace a takové a hodně lidí to zažilo a pak si myslelo, stejně jako já, že třeba unesli mimozemštěné a tak dále. Takže mám takový pocit, že jsem to jakoby tu dobu od noci do dne svým způsobem jakoby prospal i neprospal, i když teda pořád nechápu, co se stalo mezi těma pár hodinama, které jsem vůbec nevnímal. Ale každopádně už jim prostě byl znehybněný, to byla ta spánková paralýza a to zvednutí deky a ten vítr, to byly asi takové jakoby halucinace, které šly cítit i fyzicky. No, takže já bych řekl, že to máme vyřešeno a vlastně takže to má vědecké vysvětlení, takže to nebylo až tak strašidelné, že? A jestli vás teďka nic nestrašilo, tak ten zbytek videa už vás bude jenom bavit. A vůbec to nebude halloweenský speciál, ale spíše takový aprílový. Nemyslím, že si z vás dělám srandu, ale že to je takové nestrašidelné, až je to vtipné. Nebo až to není vtipné. Tak první příběh, nebo co se mi stalo, událost máme za sebou. A teďka se vrhneme vlastně na to druhou jakoby událost, která se mi stala několikrát. Nevím, asi 4krát a stává se mi to ve škole. Teda zatím, tenhle školní rok se mi to stalo asi jednou nebo dvakrát a loni 2krát nebo 3krát. Každopádně si ptal spolužáků a oni řekli, že musí být nějaké halušky, prostě nějaké halucinace a tak dále. Každopádně, vlastně, jak vám vydávají na pult jídlo, jakože oběd, tak já jsem několikrát viděl, že se tam pohl talíř s polévkou. Prostě to tam leželo, ta polévka, a to se posunulo kousek. Třeba 2-3 cm. A já jsem říkal, WTF, tak jsem to říkal těm spolužákům a oni mi prostě řekli, že fakt musím fetovat nějaký těžký materiál. Prostě nějaký úplně matroš, víte co, když já beru jenom rýži, což je legální. Takže oni si mysleli, že jsem měl ty halucinace a nedávno, jak se mi to stalo vlastně už tenhle školní rok, tak si to kuchařka všimla a řekla, že si ta polévka chce dostat ke mně. A já si říkal, co vy to taky vidíte? Takže buď nejsem blázen, anebo má ještě někdo halucinace. Třeba ty kuchařky mají halucinace z výparu z našeho jídla, vždycky z našich obědů, že jo? Já jsem se jí zeptal, proč to hýbe a ona řekla, že to bylo protože je to mokré ten půl jakoby, protože to je vlastně takové kovové, nebo to aspoň potřené kovem, ne potřené kovem, prostě nahoře je to kovové, jako když je zrcadlo. A vlastně ona řekla, protože to mokré, tak potom to klouzalo a že by to mohlo být setrvačnost. I když já si říkám, jak se to mohlo hýbnout, když ta polévka už byla v klidu, nikdo ji právě že neposunul, ona už byla v klidu a hýbla se o 3 cm. Co? A vlastně, to teď nevím teda, jak se to tak mohlo stát, ale asi to půjde vysvětlit nějak fyzicky. Nevím, třeba to má společnost s tím kovem nebo něco, já nevím. Ale ona prostě straší výdelně, anebo máme živé polévky, nebo živý celý oběd, že jo, víte, jak se to říká o školních obědech. No, já bych řekl, že to by mohlo být z tohle halloweenského speciálu, no, celkově v uvozovkách halloweenského speciálu, protože jdem po Halloweenu všechno. A asi to nebylo vůbec tak strašidelné, jak jste si představovali, nebo jak jste si představoval. Ale tak povyprávěl jsem vám, co se mi stalo a nějak se vám to vysvětlilo. Takže vlastně měl to vědecké vysvětlení a vůbec to nebylo nic nadpřirozeného. Takže já vám děkuji za slednutí, snad se vám to video po dlouhé době líbilo. Byl bych rád za každý odběr, komentář, like, popřípadně dislike a za nějaké to sdílení, i když na mě nikdo nikdy nezdílí skoro, ale to je jedno.
Takže já vám děkuji, mějte se a já nevím, prožijte v pohodě dušičky, které budou zítra. Jestli to video vyjde zítra, tak tomu můžete říkat dušičkový speciál. A snad vyjde brzy moje další video, protože já jsem strašně lemralína, jsem líný jak prase a k tomuhle videu jsem se teďka dokopával už nějak 2 hodiny. Prostě tak, dokopával jsem se tomu 2 hodiny. Takže já vám teda ještě jednou děkuji, mějte se a see you later fellas.